čist. Původně jsem nechtěl natáčet ani hovno, že minulé video jsem stříhal snad měsíc, ale vzal jsem aspoň GoPro, takže pár hnusných, zrnitých záběrů možná bude. Spontánně jsme se s Honzou, Šíďa jsem včera rozhodli, že dáme trochena. Utřem pár snoplů tady a vyjedem opět na Marmoleum. Přijela jízdenda z Prahy. Tak dáme pár baterek tady, trošku vymrznem. Už jsme jednu baterku dali, pecka, zase jsem vzal ZTN-ko. Ještě jsem trošičku stáhl Ačka vzadu a funguje to libově. Ještě navíc s těma novýma tlumičema. Trošku zima. Ty jsi rozhodl, že si po hamburgeru dáš, co to máš? Citron, jo? Ne, to je papírový kapesník. Papírový kapesník s citronovou přichutí. Ano, máme ještě hlad. Vy tě trošku štípali snople. Trik tady hvězda, hvězda podcastu nového. Ještě jsem neviděl podcast. No, ani si ho za nepodíval, to jste vy Češi, Slováci, všichni to mají piči. Jo, to nemá piči, vole, tak já jsem se na to chtěl podívat, ale podívám se, už jsme to tady chvilku měli puštěné na televizi. Dá se, kámo, na to, jak jsme z toho malý house, tak to dopadlo. Super, jako dalo se to poslouchat, ale pak jsem si říkal, mrdám na to, radši budu jezdit. Jasný. A pak najednou se Peťko zjevil na schodišti. Na schodišti, najednou obrazovce a najednou byl tu. Tak teďka už se bude jezdit. Hudbu nám tu trochu jen vybral, svoji ženu, která jede stream z kuchyně. Normálně mají v kuchyni studio a ona točí talíře a hraje. A přes televizu to pouští tady nám nahoru. Huste trochu, fakt jste to posunuli úplně mega. Kluci by tu ní dají dráhu. Dozadu dali krásnou fotku Ebisu. Brutálna clean, úplně to tady mají udělané. Změnili posazení, že tady byl předtím trochu stůl a je teďka tady místo na sezení. Stání za gaučem, takže prostě riders můžou být jak na gauči, tak můžou stát ještě i tady, rozřívačem. Pecka, v podstatě je úplně super rozhled a tady ta zadní brutál stěna. Puste, ty plakáty, lajka, zázemí, úplně nový rozměr to tady dostalo. Jezdit a jezdit. Problém je, že mi mrzne koneček prstu. Konečník? Mrzne mi konečník prstu. Tak si vem rukavky. A co jsem říkal, že je bomba, jak Patrik objednává ty věci z té Austrálie, z SRC, tak frajer mu to posílá na tady těch malých paletách. Tak to je sáda, kámo. On mu to naloží, ty malé věci mu naloží na ty palety. A možná i RC, a pak to pošle. S vedákem, ne? Prostě pak to mají typci vychytané, jako Patrik s tím borcem to úplně posunuli. Nevím jezdit. Trochu nová šikana tady. Auto! Koko, Jeffrey nevidí, piče, já tu ležím, úplně splývám s davem, vole, a on že nevidí přeze mě. Jaj, to je zase nějaká jiná mamka tam hraje. Magion, pruhované televize a zase nějaká nová mamka tam hraje. To je sousedka teďka, ta je na tom. Na separáku, tam má ty staré televize zaple. Jako oblečený jsem dobře, ale prst. Tlustý, kámo. Prst ten, no ale když budu mít tlustý prst, tak ho nedám do vysílačky. Ale prosím tě, máš prsty jak já? No, jako jsou lidi, kteří mají daleko větší klovasy na rukách. Mají normálně úzoučké prstičky. V poslední chvíli dorazil aj Drift Guy. A skladnil toho dost. Kokos. Ty jsi vykoupil ale celého míba. Ne. A Gira jsem vzal tři, že regly mám ještě dva, tak ať si to dá stavit. Ty, no, jasné. To je nejlepší elektro. Je lepší elektro, nemusíš, kvůli nám nemusíš. Kvůli, ty bylo 8 až 4, počkej, kolika tu. Dobré to je dneska. Trošku chladnější, na ručky, na nožky, ale dobrá gazda. Přišla si dobrá partia, takže dobrý vlak byl. Natočíme ještě ty trumpetýry. We'll be right back.
na závěr trošku stížím podmínky řízení. Tady mají tak jednoduché to řízení. Proč? Ty jsou dobré, vole, právě. Tak jo, závěr, že dneska mám takový rychlý, krátký vlogísek z Trochenovic. Nových, upravených Trochenovic, doladěných. Ale jim jak ještě další přívlastek bych tomu dal. Majte tady prostě kluci navoněné, peckovní. Čeku.